Zdravím vás lidi, dneska bude unboxing tady od pana Hanouska, od Honzy Hanouska z Lysí nad Labem. Přál si, abych tady nezveřejňoval jeho adresu, protože na internetu je hromada lidí, kteří prostě otravujou, kteří prostě posílají dopisy a vyhrožujou a víte, jak to je. Prostě pan Hanousek nebo Hanousek prostě mi poslal balíček, psal mi na Facebooku, že, protože jsem mě tam našel, protože já nejsem na internetu nějaký troll schovaný pod nějakýma anonymama, že jo. Takže si mě tam našel, napsal mi, že by mi poslal nějaký grámy, jestli by se mi něco hodilo z toho, já jsem říkal, že jo, takže doma psal mi, že to doma prohrabal a že něco vyhrabal. Takže mu přišel takovýhle velký 5-kilový balík do Liberce na poštu. Ukazoval mi i, kolik ho to stálo poštovní, takže mu chci opravdu poděkovat, protože jako někdy je levnější přece jenom vzít krámy a hodit je do popelnice, že jo, a ne s tím mít ještě jako starosti chodit s tím na poštu a tak, že jo. Takže já jenom kouknu, jestli se to natáčí dobře. Vypadá to, že jo. Je to prostě, mám to v rámci možností, tak jak to tady můžu točit, nechtěl jsem tady vyrábět teďka honem rychle nějaký velký stojánek, abych tady mohl ten mobil jako přichytit jinam. Takže to mám takhle, pak to tady rozprostřu na stole. Jinak teda, než to rozbalím lidi, tak musím vám říct, že mě teda brutálně chytly zuby, psal jsem to, na YouTube jsem to psal, je to tak, jak to je prostě, opravdu jsem si ty zuby, některé zuby se mi rozpadly, některé zuby jsem si vylámal, je mi zle, udělali se mi váčky prostě, pod zubama samozřejmě od zasrných zmrdů, mafiánských, samý sračky, takže samozřejmě všechno už je zaznamenaný. Všechno je zdokumentovaný, prostě víte, jak to je. Není to tady v tom státě vůbec žádná legrace a fakt mě to tady začíná jako srát, protože tyhle ty prasata, zvrhlíci prostě si tady hrajou na slušňáky a přitom to tady je zasraný, skurvený místo, kde prostě, kde dennodenně někdo někomu ubližuje. Ale tak to jsem trošku odbočil. Při tom unboxingu, takže jdeme se na to vrhnout lidi, protože já jsem sám zvědavej. Sám jsem zvědavý, co to všechno bude. Měl by tam být nějaký LED pásek. A samozřejmě psal jsem, že jídlo nechci, tak doufám, že to nebude jídlo, protože to by mě hodně zklamalo. Protože jak jsem říkal a psal, tak prostě lidem jako já se ubližuje. Jo, takže prostě já už nepřijímám byť třeba jenom sušenky nebo tak. Takže to je super, tyjo, koukám nějaký LED pásek, který je nalepovací, tak ten asi hnedka využiju, protože ten je úplně super tady nad linku. Tyjo, superový LED pásek, takže trošku je zmuchlený, ale to mě vůbec nevadí, že jo, jestli bude někde přerušený, to mě vůbec nevadí, LED pásek, tyjo, tak za LED pásek děkuju, protože ten využiju. LEDky to jsou asi nějaký ty 50-50, nebo co to je, takže to je dobrý kvalitní LED pásek. Prodlužovák, super věc, děkuju, tyjo, to využiju, prostě to se hodí vždycky, vypadá super věc, jo, i kdyby nefungoval, tak je superový, protože už jenom kabel použiju, doufám, že to je vidět, tyjo, pak tady něco, hele, nějaká meteo stanice, tak to asi zkusím rozchodit, do tý nějak nabombím nějaký linky, a zkusím ji rozchodit, jestli funguje, protože to by bylo fajný, tady vidět, kolik tady mám stupňů. Takhle jako, abych nemusel k tomu. Tyjo, hele, nějaký starý sluchátko koukám. Tyjo, starý Philipsy. Tohohle bezděláci najdu v popelnicích hromady takovýhle krámu. A vypadají pěkně, tyjo, nabíjecí do USBčka. Možná, že z toho vysápu to dobíjení. A že to použiju jako nabíječku. Což je super, děkuju. A možná, že jenom přebalím a možná, že si z nich udělám sluchátka, ale já tak nějak neposlouchám sluchátka ve sluchátkách. Ale co to máme tohleto? To je nějaká antenka, sakra. Kabílek, kubíkovej, ten se taky hodí. Já si z nich podělám tady propojky k těm mobilům a tak, takže to se hodí. Další týpka. Koukám, že nějaký konektory, kabílky, no,
Moment, moment, je to tady zamotaný, promotaný. Ty jo. Takovýhle krám je docela, docela i použiju. Hele, nějaký adaptérek, 9V, 0,85A. To asi tak k něčemu bude. Hele, čumím teda. Router, lidi, velký router. Bude tak 450, to možná. Bude možná 450. AC900. To je, to bude nějaký asi hodně rychlej router teda. Tak to jsem sám zvědavej, tyjo. Internet, Wi-Fi. No. Samozřejmě nevím o všech krámech, co jsou a co to, takže ale píšu tady AC900, tak možná to je 900, tak ten bych si sem asi to, ten jestli bude fungovat, tak ten si sem asi dám. Protože 900 připojení by bylo superový. Koukám, že jedna antenka, ne, jo, jedna antenka je nějaká volnější. Hele, ha, ha, robotický vysavač, tak ten si dám dokupy a bude mi tady jezdit. Teda na těch mých 2 m² to bude sranda aspoň, až to tady bude jezdit, mám zábavičku. Koukám, baterky, to já z toho vysápu baterky, mám tady baterek dost, takže do toho jednu nějaký lepší baterky. A tady koukám, koukejte na to, přišel mi normálně vysavač. Hele, co tady máme, další meteostanice. Tak to jsem zvědavej, tamhle to je hezčí, tohle to by mohlo být i postele. Hele, nějaký čidlo k tomu. Další kabílky. Moment, já kouknu, jestli natáčíme. Vypadá to, že natáčíme, že by to mohlo být vidět. A tohle nějaká anténka. To je něco k televizi. Avar Media. Takže tam jsou tady nějaký USBčka. Jo, je to anténka televizní. Dvoumetrový televizní kabel. To sice nevím, co s tím budu dělat, já fakt na to telku nekoukám. Ale USB kabel, micro USB kablik, tak ten se mě hodí, protože já jich spotřebuju fakt jako hodně. Teď jsem si jich objednal 10 z Číny a jich málo, že jo. Takže se budu objednávat další. Ale mezi tím aspoň použiju tyhle ty, co mi přišly teďka. Takže doufám, hele, tenhle nějaký tlustej, ten by mohl být i docela na vyšší proudy. Uvidíme, to je taky micro USB, ale tohle.